V této kapitole se budeme zabývat termodynamikou, ale částečně také statistickou fyzikou. Obě tyto disciplíny jsme nakousli už v té předcházející kapitole, která se zabývala kinetickou teorií plynu. Začněme nejprve termodynamikou. Termodynamika, jak název napovídá, je disciplína, která se především zabývá teplem a teplotou. Pro termodynamiku je ale charakteristické, že se na objekty dívá jako na černé skříňky, to znamená nevidí do té vnitřní struktury. To je dáno tím, že většina termodynamiky se vyvíjela před 20. stoletím, kdy lidé neměli příliš představu o tom, že svět je tvořený atomy nebo molekulami. To samozřejmě představuje určitou nevýhodu, protože už Richard Feynman říkal, že pokud bychom chtěli předat nějakou velmi zhuštěnou informaci nějakým mimozemšťanům, která by zhrnovala to nejdůležitější z našich přírodovědných znalostí, tak by to právě byla hypotéza nebo představa o tom, že svět je tvořený atomy a molekulami. Jo, čili to v tom je zhuštěno nejvíc toho našeho přírodovědného poznání. Nicméně termodynamika, i bez znalosti toho, že svět je tvořen atomy a molekulami, byla schopná přijít k mnoha velmi důležitým závěrům. Navíc tyto závěry jsou platné stejně tak pro člověka, jako například pro ledničku, jako například pro vesmír. Protože to, čím se právě tyto objekty liší, je vnitřní struktura, to znamená to uspořádání atomů a molekul. Takže pokud na to nehledíte a pokud uděláte závěr pouze na základě toho vnějšího pozorování a vnější interakce toho objektu s okolím, tak ten závěr je obecně platný. Například pro jakýkoliv systém platí, že jestliže vydává více energie, než přijímá, tak to nakonec povede k jeho smrti nebo kolapsu a nezávisí na tom, jestli se jedná o neživý objekt nebo živý objekt. Takže ta termodynamika je velice zajímavá. Někdy prostě není důležité se zabývat příliš těmi detaily. Takže ještě jednou, termodynamika se nezajímá o to, co je uvnitř. V podstatě ve své té základní a čisté podobě nezná atomy a molekuly, ale studuje pouze to, jak se objekt projevuje navenek. To často bývá prostřednictvím nějaké výměny tepla s okolím nebo konáním práce výměnou práce s okolím, výměnami další energie s okolím. A nebo se objekt navenek také projevuje například nějakým tlakem na své okolí, že má určitý objem a že má teplotu. Pro všechny tyto fyzikální veličiny v podstatě nepotřebujete znát vnitřní strukturu toho objektu a stačí sledovat pouze ty jeho vnější projevy. Tento pohled je tedy odlišný od statistické fyziky, která se začala rozvíjet až teprve koncem 19. na počátku 20. století díky velikánům jako Boltzmann, Maxwell a další. Tato oblast fyziky se v podstatě zabývá jakousi statistikou těch vnitřních částic. Takže je to disciplína, která na rozdíl od termodynamiky už vidí dovnitř, dělá si určitou představu o tom, že ty objekty jsou tvořeny atomy nebo molekulami, ale ta představa je pouze částečná, statistická. To znamená, nesleduje chování všech molekul nebo atomů, tak jak to později dělá kvantová fyzika. Nesnaží se předvídat jednotlivé molekuly, jednotlivé atomy, ale snaží se předvídat jakési jejich statistické chování. Takže pokud to shrneme, tak statistická fyzika tedy již ví, že uvnitř jsou atomy a molekuly, sleduje i jejich chování, polohy a například rychlosti, ale
tyto veličiny studuje statisticky, to znamená hromadně, prostřednictvím pojmu statistiky, prostřednictvím rozdělení pravděpodobnosti, středních hodnot a dalších veličin. Že statistika popisuje v podstatě hromadné chování. Statistika vám neřekne nic o chování konkrétního člověka nebo konkrétního atomu, ale řekne vám něco o jejich průměrném nebo statistickém chování, chování velkých souborů. Tato disciplína je velmi zajímavá, protože tím, že samozřejmě uvažuje o té vnitřní struktuře, tak je schopna vnést něco nového, další objevy do té fyziky. A zároveň tím, že studuje to statistické hromadné chování, tak je schopna prostřednictvím poměrně jednoduché matematiky už dělat určité závěry, které třeba my dneska nejsme schopni dělat, když sledujeme jednotlivé atomy a molekuly, protože stále hmota obsahuje tolik atomů a molekul, že sledovat jednotlivé částice i prostřednictvím nejvýkonnějších počítačů je příliš náročné. Ale když to sledujete to chování statisticky, tak matematika vám poskytuje nějaké prostředky, jak to můžete provést. Vy získáte nějaké nové fyzikální závěry, možná hlubší, než které byste získali jenom prostřednictvím pohledu termodynamiky, která tedy se nedívá na to, že hmota je tvořena nějakými atomy nebo molekulami, ale zároveň jste schopni to dopočítat. Dá se říct, že na konci toho 19. století a ve 20. století potom dochází k propojování právě tady těchto pohledů, to znamená toho pohledu termodynamiky a statistické fyziky, protože chceme poznat tu přírodu hlouběji, nechceme si ji jaksi rozdělovat, takže ty dvě disciplíny se spojují. Nicméně to, co vám chci říct, je, abyste si vždy uvědomili, že můžete se dívat na tu úplně vnitřní strukturu, můžete sledovat ty jednotlivé atomy a můžete získat nějaké závěry, ale jestliže se nebudete dívat příliš na detaily, ale budete se dívat spíš na celek, na projev toho objektu navenek, jako to činí termodynamika, tak zase ty závěry mohou být obecněji platné, že? Protože dneska je taková tendence vždycky řešit určitý detail. Jo, lidé mají tendenci jít strašně do hloubky, strašně do detailu, třeba v medicíně, ale díky tomu zase ztrácejí určitý přehled o tom celkovém obrazu, který je mnohdy důležitý, tak jak to právě činila termodynamika. Ale i statistická fyzika činí takový ten větší pohled, protože sleduje to hromadné chování. Jo, dnešní moderní fyzikální disciplíny jdou úplně jakoby do nitra, jdou do jednotlivých atomů, elektronů, ale provést potom kvalitní závěry ohledně makroskopického chování objektů je prostřednictvím těchto nejnovějších metod velmi náročné, především z výpočetního hlediska, a to neusnadňují ani ty nejvýkonnější počítače, které dneska máme k dispozici. Začněme nultým zákonem termodynamiky. Zajímavé je to číslo, nultý zákon termodynamiky. To je z toho důvodu, že nejprve byl první, druhý a třetí zákon termodynamiky, ale až později se zjistilo, že je potřeba upřesnit pojmy, jako je teplota a teplo, takže dodatečně se dodal tady tento zákon termodynamiky a jeho místo mělo být první v tom pořadí, takže proto ta číslovka nultý zákon termodynamiky. Jak jsem už naznačil, tak nultý zákon termodynamiky se pokouší o přesnou definici a rozlišení pojmu teplota a teplo. Tak vy víte, že teplo se značí Q a měří se v džaulech a v podstatě souvisí s veličinami, jako je energie a práce, protože ty se měří také v džaulech. Naproti tomu teplota, která se značí T, termodynamická teplota, se měří v kelvinech. Nultý zákon termodynamiky říká, že teplota T je měřítkem tepelné
takové rovnováhy. Co si pod tím představit? Tak, nejprve si zkusme spíše představit, co to je, když řekneme, že tlak je měřítkem mechanické rovnováhy. Tak, ta představa je jednodušší, protože pokud bychom měli dvě nádoby, ve kterých by byl uzavřený plyn, tyto nádoby by byly spojeny určitým krkem, ve kterém by se nacházel pohyblivý píst, tak my víme, že jestliže v jedné z těch nádob bude větší tlak než v té druhé nádobě, tak ten píst se bude přesouvat od té nádoby s tím větším tlakem k té nádobě s tím nižším tlakem. Pokud by ale tlaky v obou dvou nádobách byly stejné, tak potom by ten píst, na který by z obou stran působila stejná síla, zůstával na místě, takže by byl v rovnováze. Takže to je velice jednoduché, chápete, že tlak je vlastně měřítkem mechanické rovnováhy, protože když ty tlaky v těch nádobách jsou vyrovnané, tak ten píst se nepohybuje, neodpovídá tomu žádný mechanický pohyb. Jak je to tedy s tím pojmem teploty? Tak tady bychom si museli představit zase dvě nádoby, ve kterých se nachází ty plyny. A tentokrát by ty nádoby byly odděleny určitou přepážkou, která by se tedy nemohla pohybovat, ale by mohla by vést to teplo. No a tady je to definováno tím způsobem, samozřejmě nedochází k tomu mechanickému pohybu, že jestliže například teplota té pravé nádoby je vyšší než teplota levé nádoby, tak potom teplo přestupuje od té pravé nádoby k té levé nádobě. Pokud ale teploty plynu v obou těch nádobách jsou stejné, tak teplo nepřestupuje preferenčně z jedné nádoby do druhé a naopak. Nedochází k výměně toho tepla. Takže my můžeme říct, že teplota je měřítkem tepelné rovnováhy. Jestliže dva objekty mají stejnou teplotu, tak nedochází k preferenčnímu toku té energie, toho tepla v jednom směru. Tady je ale velice důležité si uvědomit jednu věc, a to, že například člověk teplotu, nebo to, co my nazýváme jako někdy teplotou špatně, tak člověk právě tady toto vnímá velmi subjektivně. Můžeme si to představit například tehdy, když ráno přijdeme do kuchyně, bude vypnuté topení, takže v té kuchyni bude třeba 15 stupňů Celsia a všechny ty objekty jsou srovnány na stejnou teplotu. No ale my víme, že budeme cítit úplně jinou jakoby subjektivně tu teplotu nebo to, co jako vnímáme, jestliže sáhneme například na dřevěný stůl nebo na kachličkovanou podlahu nebo na kovovou kliku u dveří, že? Například ten dřevěný stůl nás nebude jakoby moc studit, kachličky nás asi budou studit, ta kovová klika by nás mohla studit, ale v podstatě budeme vnímat, že to na nás jinak jakoby teplotně působí. To je dáno tím, že člověk spíše reaguje na to životní jakoby ohrožení, na to, jestli z něho jako odchází ta energie formou toho tepla. A toto není ovlivněno pouze jakoby teplotou toho objektu, ale je to třeba ovlivněno tepelnou vodivostí toho objektu. Jo, to znamená, když sáhneme na to dřevo, tak ono tak dobře tepelně nevede, takže my když se dotkneme, tak si částečně to okolní místo, kde se dotýkáme toho stolu, ohřejeme a tak se nám zdá, že ten dřevěný stůl je teplejší, i když vlastně začínal na stejné teplotě, jako byla teplota té místnosti. Naopak ty kachličky to třeba odvádějí rychleji, takže se nám zdá, že působí jakoby studeněji. Jo? Čili my vnímáme spíš tu tepelnou
výměnu, to, co nás ohrožuje, to, co nám jako odebírá tu energii, než že bychom sami uměli posoudit objektivně teplotu. Nicméně člověk od nepaměti, a je to pro něho velice jednoduché, umí sestrojit zařízení, které měří teplotu objektivně. A to jsou právě teploměry. Po zkušenostech z té minulé kapitoly, kde jsme se zabývali kinetickou teorií plynu, tak vy víte, že plyny podle stavové rovnice reagují na zvýšení teploty zvětšením svého objemu nebo zvýšením tlaku. Takže v podstatě každý člověk na základě tady tohoto poznatku, té objemové roztažnosti nebo zvýšení toho tlaku plynu, je schopen sestrojit například plynový nebo jiný teploměr. Tady máte takovou ukázku, máte zde určitou nádobu, v ní je kapalina, která má teplotu T. My sestrojíme určitý plynový teploměr, který je postavený z takovéto zahnuté trubice, třeba z nějakého skleněného materiálu. Zde budeme mít tedy plyn, zde bude kapalina. Řekněme, že ta kapalina, pokud ten plyn nebude roztažený, ta její hladina tady v té U trubici bude vyrovnaná v levé i pravé části. Jakmile ale ten plyn se dostane do té nádoby s tou kapalinou, která je třeba ohřáta na nějakou teplotu T, tak se podle té stavové rovnice zvýší tlak a tím pádem se zatlačí v té trubici U tady na tu další kapalinu, že, a dochází ke zvýšení té hladiny kapaliny v té pravé části té trubice. Přitom vy vidíte, že čím větší tady ta teplota je, tím více se ten plyn roztáhnul a to se samozřejmě projeví zvýšením tady té hladiny. Takže určitě víte, že toto souvisí s tou teplotou. No a právě tady tímto zařízením my potom jsme schopni velice objektivně změřit to, co my nazýváme tou teplotou a značíme to tím velkým T. Ani nepotřebujeme mít nadefinovanou nějakou termodynamickou nulu nebo nějaký přesný počátek. Stačí, když budeme mít pouze takový relativní teploměr a budeme porovnávat například výšku, o kolik vystoupila tady ta kapalina, a kdybychom s tímhle teploměrem zašli do té kuchyně, že nějak dobře to přiložili jakoby k tomu stolu, nechali to ustálit, tak ta hladina vystoupí do nějaké výšky k těm kachličkám, zase by to vystoupilo a zase, kdyby jsme se dotýkali té kliky, kdyby jsme to nějak mohli zrealizovat v kontaktu s tou kapalinou, tak bychom třeba po ránu, když by nedocházelo k nějakým výměnám toho tepla, jako dochází u toho člověka, který je vlastně živý organismus a spíš reaguje na to ohrožení života, tak bychom naměřili stejnou teplotu. Jo? Takže máme zařízení, které právě velmi objektivně umožní změřit tu teplotu. A tak například víme, že potom ani nemusíme ty tělesa dávat do kontaktu, aby jsme studovali tu tepelnou rovnováhu. Ale jestliže máme například bychom změřili třeba teplotu toho dřevěného stolu, změřili bychom teplotu těch kachliček, ta výška té vystouplé kapaliny, to znamená ta teplota měřená tím naším plynovým teploměrem by byla stejná, tak potom víme, že to teplo nepřestupuje preferenčně v jednom směru třeba z toho stolu na ty kachličky nebo z kachliček zase na ten stůl, ale v podstatě jako nedochází k výměně jakoby toho tepla nebo k nějakému preferenčnímu toku toho tepla. Jo, takže ještě jednou si zapamatujte, snad jste tomu dobře porozuměli. Nultý zákon termodynamiky v podstatě říká, že teplota je měřítkem té tepelné rovnováhy. Teplotu můžete objektivně změřit teploměrem. No a když ty teploty nejsou vyrovnané, tak většinou dochází k nějakému preferenčnímu toku tepla. Když ty teploty objektů jsou vyrovnané, tak nedochází k tomu preferenčnímu toku tepla. Samozřejmě je také si uvědomit tu praktickou věc a to, že pokud jeden ten objekt má vyšší teplotu než druhý objekt a jsou v tepelném kontaktu,
tak to teplo přestoupí z toho teplejšího objektu na ten studenější a po určité době dojde k vyrovnání těch teplot, to znamená k nastolení té tepelné rovnováhy. Jo, právě proto, když ty předměty po ránu se v té kuchyni dotýkají a byly takhle dlouho ustalovány, tak mají stejnou teplotu. Dalším zákonem termodynamiky je první zákon termodynamiky. První zákon termodynamiky je v podstatě zákon zachování energie. Tento zákon říká, že změna vnitřní energie je rovna dodanému teplu minus vykonané práci. Takže ten člen dU, to je změna vnitřní energie. Ten člen plus dQ je dodané teplo. A ten člen minus dV, to znamená to dV, ale samozřejmě i se zahrnutím toho znamenka minus, je vykonaná práce. Všimněte si, že jsem tady použil pro ty změny, ty infinitesimální změny, to znamená ty diferenciály. Vzhledem k tomu, že ale ty veličiny dQ a dV nejsou totálními diferenciály se všemi matematickými důsledky, tak jsou tam ty dčka jako přetrženy, aby se to zdůraznilo. Dále se tímto nebudu zabývat, ale je potřeba, abyste si to uvědomili. Tak, pokud bychom si to měli představit nějak prakticky, tak tady ty zákony termodynamiky se v podstatě vyvíjely v době prvních strojů, parních strojů a takovýchto zařízení, které vždy spočívaly v tom, že se nějakým způsobem v těch strojích topilo pod kotlem, takže se jim dodávalo teplo. Takže to si můžete představit právě tady na tom obrázku, že třeba máme nějaký válec s tím pístem. Vidíme, že se tam topí, což je značeno tou svíčkou. Takže my dodáváme tomu plynu, co je v tom válci, nějaké teplo dQ. V důsledku čehož se zvyšuje třeba tlak toho plynu a tím pádem působí určitá síla na ten píst, ta síla je dána jako P krát S a díky tomu se ten píst odsune o určitou vzdálenost dx, takže se dá říct, že ten plyn potom koná tu práci. Můžeme naznačit třeba takto, že z toho systému jakoby odchází práce. Tak, jak tady tu práci spočítáme? Vy víte, že to je jednoduché, protože práce je síla krát to posunutí. Síla F, posunutí je tedy to infinitesimální dx, jenom to minimální posunutí toho pístu. A pokud chceme vyjádřit tedy tu sílu, tak z minulé kapitoly víme a z předminulé, že je to tlak krát plocha krát dx. Samozřejmě, že vidíme tady v tomto členu taky zase tu infinitesimální změnu objemu dV. Takže toto si jenom uvědomme. Navíc ale co ten zákon říká? On říká například, že jestliže bude to dodané teplo dQ větší než ta vykonaná práce, tak vzroste jakási veličina,
která se nazývá vnitřní energie. Všimněte si, že v termodynamice zatím se to nazývá vnitřní energie. Termodynamika neuvažuje s těmi atomy a molekulami. Takže termodynamika jenom určuje, že každý objekt má nějakou vnitřní energii a nezabývá se tím, jestli je to třeba nějaká kinetická energie těch atomů nebo molekul, nebo nějaká potenciální vazebná energie těch atomů molekul. S tím přijde až později statistická fyzika a právě ta představa toho atomismu. Jo? Ale už v termodynamice lidé věděli, že každý objekt má nějakou vnitřní energii. Takže tímto způsobem by docházelo například k navyšování té energie vnitřní. Kdyby ale objekt například konal větší práci, než je právě dodané to teplo, tak by docházelo ke snižování té vnitřní energie. Takovýto proces nemůže probíhat do nekonečna, protože i termodynamici si uvědomovali, že ta vnitřní energie musí být větší než nula. Aby ten objekt nějak mohl existovat, aby mohl žít, aby se jako nerozpadnul, aby nepřestal v tomhle světě existovat. To znamená, že pokud bychom měli takový jakoby proces, při kterém by trvale to dodané teplo například nepokrývalo tu vykonanou práci, tak víme, že ten objekt se dřív nebo později vyčerpá energeticky, zanikne. Třeba nějaký neživý objekt se rozpadne. Nebo vy umřete třeba hlady. Stroj přestane jakoby pracovat. Takže vždycky, pokud ta vydaná energie, vykonaná práce je větší než to dodané teplo, tak to jde na úkor té vnitřní energie. Toto se právě nazývá, že nelze vytvořit takzvané perpetuum mobile prvního druhu, což je stroj, který by trvale pracoval, přijímal jenom určité teplo a vykonával větší práci. Jo, protože takový stroj dřív nebo později sníží jakoby tu svou vnitřní energii na nulu a pak už jakoby umře, přestane existovat, nebude fungovat. Zákon termodynamiky vychází z té odvěké zkušenosti lidí tady s těmito systémy a s těmi zařízeními. Takže čas od času se objeví nějaký vynálezce, který přemýšlí, jakože do něčeho kopne a že to třeba bude produkovat pořád další energii nebo peníze. Nicméně tady ten odvěký zákon termodynamiky říká, že takové zařízení se v tomto vesmíru zatím nepodařilo pozorovat. Jo, čili hovoří o neexistenci takzvaného perpetuum mobile prvního druhu. Samozřejmě tady v tom prvním zákonu termodynamiky se ty znamenka mohou měnit. To znamená, kdyby například to zařízení odevzdávalo teplo, tak by předtím DQ bylo mínusko. Kdyby to zařízení nevykonávalo práci, ale práce byla konána na něm, tak by zde místo toho mínuska bylo plusko. Tady ta konvence dodané teplo minus vykonaná práce právě pochází z té tradice, že tady tato oblast fyziky se rozvíjela v době prvních strojů, parních strojů a u nich právě bylo zvykem dodávat to teplo, a oni vykonávali práci. Proto ty znamenka jsou zvoleny takto, ale pokud dodržíte zákony nebo zásady zákona zachování energie, tak samozřejmě logicky v té logické souvislosti můžete ty znamenka měnit. To, co je ale důležité, je zároveň koncept a definice té vnitřní energie, která se tady v tom prvním zákonu termodynamiky objevuje a s kterou je potřeba počítat. Že každý objekt existuje v tomhle světě na základě toho, že má nějakou kladnou vnitřní energii a není možné ji dlouhodobě snižovat, má-li ten objekt existovat. Další zákon termodynamiky je druhý zákon termodynamiky.
Tento zákon definuje novou veličinu, která se značí velkým písmenem S a která se nazývá entropie. Infinitesimální přírůstek entropie je definován jako dodané teplo při určité hodnotě teploty. To znamenko plus je právě pro dodané teplo, minus by bylo pro odevzdané teplo. D je teda infinitesimální přírůstek, ale klidně to můžeme vztahovat i na větší přírůstky. Takže je to jakási veličina, která zohledňuje to, že třeba systému dodáváme teplo, ale záleží, jaká už je základní termodynamická teplota tady tohoto systému. Vzhledem k tomu, že teplota je měřítkem tepelné rovnováhy, tak asi chápete, že dodávat teplo při vysoké teplotě může být jiné, než dodávat teplo třeba při nízké teplotě. Nicméně, toto je pouze definice té entropie. Zákon doslova říká, že změna té entropie je větší nebo rovna nule. Větší pro nevratné děje a rovna nule pro vratné děje. Pokud bychom to chtěli vyjádřit slovně, tak se dá říct, že entropie nějakého energeticky izolovaného systému neklesá. Všimněte si to slovo neklesá, protože musí růst anebo zůstávat stejná. Přírůstky jsou větší než nula anebo nulové. Kdybychom chtěli být opravdu důslední, tak bychom si uvědomili, že dokonale energeticky izolovaný systém je pouze celý náš vesmír. Takže pokud byste si to chtěli uvědomit, tak můžete někdy říct, entropie vesmíru neklesá. Nicméně nám postačí ta definice s využitím toho izolovaného systému. Tak, ta definice se zdá poněkud abstraktní, ale my na dalších příkladech si odvodíme souvislost tady této obecné matematické definice s těmi konkrétními, tak jak je objevovali lidé, anebo tak, jak se tento zákon projevuje v práci tepelných strojů. Já bych chtěl jenom říct, že z této obecné definice plynou i ty dřívější, méně obecné definice tady toho druhého zákona termodynamiky, které byste pro lepší pochopení měli znát, i když si v dalších příkladech potom ukážeme, jak tady tyto dílčí zákony plynou a jsou vlastně důsledky tady tohoto obecného matematického zákona termodynamiky. Tak, jedním z důsledků je Clausiova formulace toho druhého zákona termodynamiky. Clausius říká, že teplo samovolně nepřechází ze studenějšího tělesa na teplejší. Jak si to můžeme představit? Tak, představte si, že by třeba existoval nějaký zvláštní čaroděj, který umí vysávat energii nebo teplo z nějakého objektu. Třeba bych to byl já. Takže přijdu, mám určitou teplotu, která odpovídá teplotě lidského těla, řekněme 35-36 stupňů Celsia. Dotknul bych se třeba nějakého objektu, dejme tomu stolu, který bude mít teplotu okolního vzduchu, třeba 25-20 stupňů Celsia. A najednou by se mi dařilo to, že bych třeba soustředil nějakou magickou sílu a začal z tady tohoto objektu vysávat to teplo. To znamená, že by nastávalo to, že já bych se jako ohříval, moje teplota by se zvyšovala 35, 36, 37 a ta lavice nebo ta deska toho stolu by mrzla, to znamená teplota by se snižovala 24, 23, 22. Tak prosím vás, toto je možné jenom ve filmech. Samovolně takový proces neprobíhá.
Spíš to probíhá tak, že jestliže já, který mám vyšší teplotu, se dotknu té nějaké lavice nebo stolu, který má nižší teplotu, tak to teplo bude samovolně přecházet ode mě, který mám vyšší teplotu, do té lavice, která má nižší teplotu. Takže toto platí a formuluje to právě ten zákon, který říká, teplo samovolně nepřechází ze studenějšího tělesa na teplejší. Je zajímavé, že ten druhý zákon termodynamiky popisuje přesně i jiná formulace, kterou definoval Lord Kelvin, který říkal, že nelze sestrojit periodicky pracující stroj, který by přijímal teplo od nějakého ohřívače a konal stejně velkou práci. To znamená stroj, který by přijal určité teplo a vykonal stejně velkou práci. Všimněte si, že to je trochu jiný stroj, než jsme popisovali v souvislosti s tím prvním zákonem termodynamiky. Takže když si představíme první zákon termodynamiky, tak v tomto případě bychom měli třeba stroj, kterému bychom dodali podle Lorda Kelvina určité teplo a on by právě vykonal stejně velkou práci. Takovýto stroj by se moc neprohřešoval proti tomu prvnímu zákonu termodynamiky, protože ta změna té vnitřní energie by byla nulová. Jo, neklesala by ta vnitřní energie, takže vnitřní energie, která je nezbytná pro existenci, život toho objektu, by zůstávala stejná, neklesala by. Takže tento stroj vlastně už není tím perpetuum mobile prvního druhu. Perpetuum mobile prvního druhu vykoná víc práce, než se mu dodá teplo. Takže teď jde spíše jako o stroj, kterému dodáme určité teplo a on vykoná stejně velkou práci. To znamená, z hlediska prvního zákona termodynamiky a vnitřní energie takový stroj by mohl teoreticky pracovat. Nicméně zkušenosti a dodatek druhého zákona termodynamiky říká, že nelze sestrojit takovýto stroj, který by přijal určité teplo a vykonal stejně velkou práci. V podstatě ten zákon říká, že neexistuje takzvané perpetuum mobile druhého druhu. Vy si to už teď, než to rozebereme, můžete představit takovým způsobem, že abych teplo donutil konat určitou práci, tak ho musím převádět z místa na místo. Vést teplo, ale můžu jedině tehdy, když vytvořím rozdíl teplot, že? Někde bude teplota vyšší, někde bude teplota nižší, potom to teplo se přesouvá z té vyšší, z oblasti vyšší teploty do oblasti nižší teploty. Nicméně za tento přesun já zaplatím určitými energetickými ztrátami. Jo, kdybych to teplo držel na místě, třeba bych ho byl schopen nějakou dokonalou izolací, jak kdyby zachoval. Ale když chci, abych to teplo mohl potom využít ke konání práce, tak ho musím tímto způsobem přesouvat. A za to platím určitou energetickou ztrátou, určitou daň. A toto se v přírodě a v našem světě ukazuje jako zákon, že to prostě nelze obejít. Z definicí tady toho Lorda Kelvina souvisí právě jakási maximální účinnost tepelného stroje. Je to účinnost, která je dána pouze těmi zákony termodynamiky, především tady tím druhým zákonem termodynamiky. Není to účinnost, která by souvisela například s tím, že v nějakém parním stroji nějaký inženýr vyrobil špatně trubky, kterými uniká teplo a tím vznikají energetické ztráty. Je to v podstatě popis nějakého dokonalého stroje, a který je limitovaný jenom tady těmito termodynamickými zákony. A i kdyby někdo sestrojil třeba po technické stránce naprosto dokonalý stroj, tak tyto zákony neobejde. A právě druhý zákon termodynamiky, jak si opět ukážeme,
říká, že maximální účinnost takového tepelného stroje, účinnost se značí tady tím eta, je dána jako 1 minus TS lomeno TH, kde TS je teplota nějakého toho chladnějšího místa anebo chladiče a TH je teplota toho horkého místa, čili nějakého toho ohřívače. Všimněte si, že aby ta účinnost byla vysoká, to znamená, aby se blížila k jedničce, tak je potřeba, aby ta teplota toho chladiče byla co nejnižší vzhledem k teplotě toho ohřívače. Čili čím vyšší gradient, čím větší rozdíl teplot my takto docílíme, tím nakonec posuneme maximální účinnost toho tepelného stroje. Já ještě připomínám, pokud to nevíte, tak účinnost je definována jako poměr výkonu nějakého stroje, to znamená to, co on skutečně vykoná, ku příkonu. Jo? To znamená to, co se mu jakoby ta energie, ta práce, která se mu přivádí. Samozřejmě, čím větší ta účinnost je, tím je to lepší. Jo, například účinnosti tady těch spalovacích motorů se pohybují kolem 30%, ale ty jsou dány právě tím technickým řešením, jo, tím, jak ti inženýři vytvořili ty trubky a tak dál. Ale základní úroveň účinnosti toho stroje, včetně auta, jaderné elektrárny a tak dál, z hlediska toho termodynamického, je dána právě teplotou toho chladiče a teplotou toho ohřívače. Jo? Čím větší je jejich jakoby rozdíl, čím menší je tady tento poměr, tak tím může být, nebo tím je vyšší ta teoretická účinnost a ta prakticky dosažená účinnost se tomuto lepší konstrukcí, lepšími materiály může jenom blížit, ale nikdy nemůže být vyšší, než je tady tento základní termodynamický limit, jak si ještě popíšeme. Dalším důsledkem tady toho zákona termodynamiky je, že on v podstatě tady v té oblasti fyziky určuje směr času. On říká, že prostě ty děje můžou probíhat jenom v určitém směru, a to ve směru, kdy ta entropie se zvyšuje. Aniž bych teď zabíhal do detailu, protože ty si vysvětlíme později, je to dáno tak jako tím, že například, když necháme těm věcem samovolný průběh, tak například podle té Clausiovy formulace. Jestliže já teplejší předám teplo studenější lavici nebo stolu, tak z energetického hlediska já jsem ztratil nějaké teplo, ta lavice získala nějaké teplo. Kdybych to podle prvního zákona termodynamiky převrátil, tak bych mohl říct například, lavice mě dá teplo, já přijmu teplo, čili v podstatě podle prvního zákona termodynamiky můžou probíhat ty procesy v obou dvou směrech. Důležité je, aby to odevzdané teplo bylo rovno tomu přijatému. A teďka, jestli já odevzdávám, lavice přijímá, nebo lavice odevzdává, já přijímám, je z hlediska prvního zákona termodynamiky jedno. Nicméně z hlediska druhého zákona termodynamiky to jedno není a probíhá pouze ten proces, při kterém já jako teplejší odevzdávám to teplo spontánně té lavici, která je studenější. Jo? Nebo třeba víte, že věci, například vajíčko se snadno rozbije, to určuje jakoby ten tok toho času, ale nestane se, že by se v našem vesmíru samo poskládalo. Jo, i když stačí převrátit ten směr, jakoby tu energetickou bilanci, energie potřebná k sestavení toho vajíčka, nebo energie jako zase potřebná k rozložení toho vajíčka. Jo,
Z energetického hlediska, z hlediska prvního zákona termodynamiky to může být v pořádku. Nicméně tady ten druhý zákon termodynamiky říká, že to probíhá právě v tom jednom směru. To znamená samovolně, to směřuje spíše k rozbití toho vajíčka. Další důsledky tady toho druhého zákona termodynamiky si probereme na příkladech, kde se budeme věnovat tepelným strojům. Tento zákon termodynamiky vysvětluje i stroje jako lednička, klimatizace anebo tepelné čerpadlo. V prvním příkladu budeme mít na základě druhého zákona termodynamiky za úkol odvodit Clausiovu formulaci druhého zákona termodynamiky. Já připomínám, že Clausiova formulace druhého zákona termodynamiky je: teplo samovolně nepřechází ze studenějšího tělesa na teplejší. Tak zkusme se nad tou situací zamyslet. Nejprve si připomeneme tu obecnou matematickou formulaci druhého zákona termodynamiky. Místo těch infinitesimálních změn a přírůstků použijeme ty velké změny. To znamená, můžeme psát, že změna entropie je rovna dodanému teplu při určité teplotě. A tato změna entropie, takto definovaná, neklesá. To znamená, musí být větší nebo rovna nule. Jo? Entropie izolovaného systému vesmíru neklesá. Zkusme si tu situaci nakreslit. Takže my v podstatě budeme mít jenom ve vesmíru jedno těleso, které bude studenější. Řekněme, že bude mít teplotu TS. Můžeme si to ještě poznačit. Je to těleso, které je studenější. A budeme mít v tomto vesmíru jenom další těleso, které bude teplejší. Tu teplotu si označíme TH. A zkusíme tedy předpokládat to, že by to teplo přecházelo z toho studenějšího tělesa na to teplejší. Tomu studenějšímu tělesu by se teplo Q odebíralo a tomu teplejšímu tělesu by se teplo dodávalo. To teplo si označíme Q. Q je stejné, jo? Odevzdané, dodané, co do velikosti. Ještě si můžeme poznačit pro pořádek, že teplota tedy toho studenějšího tělesa je menší než teplota toho teplejšího tělesa TH. Nyní si zkusme tedy rozepsat tady pro tuto konkrétní situaci tu obecnou formulaci druhého zákona termodynamiky, jaká je tedy celková bilance, jaká je změna entropie toho našeho vesmíru. Tak, studenějšímu tělesu teplo odebíráme. To znamená, když chceme označit, že to je odebrané teplo, tak musíme dát znamenko minus Q. Odebíráme teplo při teplotě toho studenějšího tělesa TS. Naopak tomu teplejšímu tělesu teplo dodáváme, takže tam bude plus. Ale při té teplotě TH. Tak, pokud vidíme, že platí tady toto, tak můžeme vidět, že ten první člen Q lomeno TS je větší číslo, protože je před ním znamenko mínus, tak je víc záporné, než potom je velikost toho kladného čísla Q lomeno TH. To znamená, že by, pokud by toto mělo nastávat, tak by platilo, že změna té entropie by byla menší než nula. To znamená, že toto nenastává. Takový děj neprobíhá.
Neprobíhá proto, protože by klesala ta entropie. Takže to, co jsme si naznačili, ten děj v podstatě neprobíhá. Takže platí ta Clausiova formulace druhého zákona termodynamiky a my jsme dokázali, že je důsledkem té obecné matematické formulace. V dalším příkladu budeme mít na základě druhého zákona termodynamiky odvodit Kelvinovu formulaci druhého zákona termodynamiky. To znamená teď ne Clausiovu, ale Kelvinovu formulaci druhého zákona termodynamiky. Já připomínám, že Kelvinova formulace druhého zákona termodynamiky říká, že nelze sestrojit periodicky pracující stroj, který by přijímal teplo od ohřívače a konal stejně velkou práci. Začneme tedy z obecné matematické formulace druhého zákona termodynamiky. My víme, že tedy změna entropie je rovna dodanému teplu při určité teplotě a musí platit, že toto je tedy větší nebo rovno nule. Zkusme si tedy představit tu naši situaci. V tomto případě máme ve vesmíru pouze jeden objekt, nebo v tom našem izolovaném systému. A tento objekt bude mít teplotu T. A my vlastně podle Kelvinovy formulace druhého zákona termodynamiky vezmeme tomuto objektu teplo, tomu ohřívači, a beze zbytku všechno přeměníme na práci. To znamená, odebíráme teplo a toto teplo všechno potom v tom vesmíru, v tom našem izolovaném systému, přeměníme na práci tímto způsobem. Tak, jak by to dopadlo? Tady vidíte, že je to ještě jednodušší, protože změna entropie celého toho systému spočívá jenom v tom, že my odebíráme teplo, to znamená minus Q, při určité teplotě. Takže toto je určitě menší než nula. Jo, vidíme, že prostě jestliže odebíráme jenom teplo a žádné teplo do toho izolovaného systému nebo do toho vesmíru nevracíme, tak vždycky bude ta entropie klesat. Takže toto vlastně nemůže v podstatě vůbec fungovat, jestliže platí ten druhý zákon termodynamiky. Takže si můžeme napsat opět nelze, protože by klesala entropie. Tak, ale tady vidíte jednu důležitou věc, že jestliže v tom našem izolovaném systému odebíráme teplo, tak aby jsme vůbec měli šanci zachovat tu entropii, aby zůstala neměnná nebo aby rostla, tak vždycky, když nějaké teplo odebereme, tak budeme muset něco, nějakou část jakoby vrátit. A to bude právě souviset s tím, jak pracují stroje reálné, které vůbec můžou v této přírodě na základě odvěkých zkušeností lidí a zákonů tady té termodynamiky fungovat. A to si vysvětlíme na dalším příkladu. Nyní se tedy zaměřme na stroj, termodynamický stroj, to znamená stroj, který by byl schopen splnit podmínky kladené prvním a druhým zákonem termodynamiky. A pokusíme se odvodit účinnost tady tohoto termodynamického stroje. Tak, takový termodynamický stroj se bude skládat z nějakého ohřívače. Tak, ten ohřívač bude mít teplotu TH.
Tento ohřívač bude hnát do motoru teplo, které označíme QH. Tady toto teplo se bude využívat jednak na konání práce, tu práci si označíme V, a jednak, jak už víme, nemůžeme jenom odebírat teplo a konat stejně velkou práci. Musíme do toho vesmíru nějaké teplo vrátit. To znamená určitou část toho tepla, kterou označíme QS, vrátíme tady do tohoto chladiče, jehož teplota bude TS. Tak zkusme si to rozebrat z hlediska prvního zákona termodynamiky. Připomeňme, že první zákon termodynamiky můžeme zapsat, že změna vnitřní energie je rovna dodané teplo minus vykonaná práce. Pokud to stáhneme tady na tento stroj, tak chceme, aby byl schopen periodicky pracovat, to znamená, že se nemůže snižovat jeho vnitřní energie. To znamená, tady u tohoto stroje požadujeme, aby změna té vnitřní energie byla rovna nule. On se nemůže prostě vyčerpávat, ani nemůže hromadit dlouhodobě energii. Tak jaká je bilance toho tepla? Tak vidíme, že dodané teplo je QH, odevzdané teplo je QS, to znamená, zde máme minus QS a vykonaná práce je V, to znamená, píšeme minus V. Tak, to je bilance toho stroje z hlediska prvního zákona termodynamiky. Nyní se zaměřme na druhý zákon termodynamiky, takže ještě jednou si ho připomeňme. Víme, že změna entropie definovaná jako dodané teplo při určité teplotě musí být větší nebo rovna nule. Tak pokud si to rozepíšeme zase pro ten náš stroj, vidíme, že odebíráme teplo QH při teplotě toho ohřívače, což je TH. Dále ve smíru dodáváme, vracíme teplo QS při teplotě TS. A řekněme, že se zaměříme teda na tu krajní situaci, to znamená na ty vratné děje, aspoň splnit ten nejmenší limit, a to znamená, že to položíme tedy rovno nula. Tím splníme druhý zákon termodynamiky. Tak, my jsme nicméně chtěli odvodit účinnost, takže si vzpomeneme, jak byla definována účinnost. Tak já jsem ji nejdřív zapsal prostřednictvím výkonu, nicméně můžu říct, že účinnost je také definována jako co od stroje chceme, tu práci zpravidla. A co za to dáme? Takže pokud si to teď rozepíšeme pro tu naši situaci, tak my chceme pochopitelně, aby stroj konal práci. A čím za to platíme? No, platíme za to tím, že dodáváme to teplo QH. Takže toto nás bude teď zajímat. Tak my se zkusíme trošičku odvodit další vztahy, takže vidíme, že tady z toho prvního zákona termodynamiky můžeme přímo vyjádřit tu práci, že ta práce je tedy dána jako QH minus QS
Takže můžeme tady s touto novou vědomostí upravit ten vztah pro tu účinnost. Čitateli bude QH minus QS lomeno QH. Vidíme, že QH můžeme zkrátit, takže máme 1 minus QS lomeno QH. A pokud bychom využili tento vztah, tak přímo vidíme, že toto lze přepsat do této podoby, že to je 1 minus TS lomeno TH. Takže vidíte, že jsme opravdu dostali ten vztah pro účinnost toho stroje. Ten vztah jsme si tedy napsali v těch základních vzorečcích zde. Takže vidíte, že to odpovídá. Jo, já ještě připomínám, že to je nějaká maximální účinnost. Reálné stroje potom, když mají třeba špatné vedení, špatné potrubí, nějaké materiálové ztráty, tak se budou této účinnosti pouze blížit. Jo, je to takový jako stroj, který stvořil si v hlavě sady Carnot. A je to stroj, na který jsou kladeny jenom ty omezení dané tou přírodou, těmi zákony, jak kdyby termodynamiky. Zajímavé je, že právě tím, že ta termodynamika nerozlišuje tu vnitřní strukturu těch objektů, tak tento zákon platí například pro tepelnou elektrárnu, spalovací motor, ale i pro jadernou elektrárnu. Takže si můžete jednoduše odvodit, že taková ta základní účinnost třeba jaderné elektrárny je v podstatě dána teplotou, že té horké vody, jo, která žene tu turbínu, a teplotou jakoby toho chlazení třeba v těch chladících věžích. A čím větší se dosáhne rozdíl, jo, toho ohřívače a toho chladiče, třeba můžete chladit vodou z moře, že, nebo v těch chladících věžích, nebo využívat nějaké sofistikované metody, tak tím dosáhnete vyšší základní účinnosti té jaderné elektrárny. Jo? Což je určitě jako důležité, protože vám to dává větší možnosti. Protože stejně si tu účinnost reálně zkazíte potom s tím, že pracujete s reálnými materiály, s reálným rozpočtem a s nějakými inženýrskými problémy. Ještě bych chtěl zdůraznit, že ten motor, který jsme si popsali v předchozí části, se nazývá Carnotův motor právě podle francouzského inženýra Sadiho Carnota, který popsal právě tady tento ideální termodynamický motor. Mimochodem ta jeho práce zůstala ve vědeckých kruzích téměř 50 let bez povšimnutí, ačkoliv je to v podstatě základ pro všechny reálné motory. Čili ten Carnotův motor je ideální motor, omezený pouze zákony termodynamiky, a v tomto motoru jsou zároveň všechny děje vratné. Jo? To znamená, probíhají po nějakých malých změnách, probíhají vratně, což třeba v reálných motorech nemusí nastávat. Jo? Je to ten ideální motor, ty reálné motory se tomu zase blíží, ale tento motor není ideální ve smyslu fyzikálních zákonů, protože on ty zákony termodynamiky právě splňuje. Realizuje se to obvykle takovýmto průběhem toho cyklu, který by se dal popsat v tom PV diagramu. Ten cyklus toho motoru se skládá z jakési izotermické expanze mezi body A a B. Tam máme určité dodané teplo minus vykonaná práce. Dále z té části B a C, to vidíte, že je adiabatický děj, to znamená bez výměny tepla, takže vidíme, že v této oblasti se pouze koná nějaká práce. Pak je část CD, to je v podstatě izotermická komprese, kdy právě ten motor to teplo odevzdává naopak a práce je na něm konána. A konečně poslední část, návrat z D do toho bodu A, což je adiabatická komprese, kde tedy opět bez výměny tepla, adiabatický děj, a
dodává se práce VH. Takže celkově za ten cyklus je tam dodané teplo QH, odevzdané teplo QS, rozdíl té práce dá nakonec vykonanou práci V. Požaduje se tedy, aby v průběhu toho jednoho cyklu ta vnitřní energie se neměnila, aby ten stroj mohl pracovat periodicky. Že? Čili je to to, co jsme požadovali vlastně při odvozování účinnosti právě tady takovéhoto stroje, jo? Toho Carnotova stroje. V podstatě toto, co jsme popsali, ten ideální termodynamický stroj je právě ten Carnotův motor. Tady v tom příkladu se tedy zamyslíme nad tím, jak je vlastně vůbec možné z termodynamického hlediska, že pracuje lednička. Jo, že já jsem vám tady říkal, že teplo samovolně nepřechází ze studenějšího tělesa na teplejší, no ale v té ledničce jako ona se chladí, že ta lednička, a teď se to teplo jakoby vylučuje do té místnosti, takže nepřechází nakonec to teplo ze studenějšího tělesa na teplejší. Jak to vlastně funguje z toho termodynamického pohledu. Takže tento příklad bude, jak je možné, že pracuje lednička, klimatizace a tepelné čerpadlo, což jsou v podstatě stejné jakoby zařízení, že, které by se zdánlivě mohly zdát, že nějakým způsobem tam přechází to teplo ze studenějšího tělesa na teplejší, což by na první pohled mohlo porušovat zákony termodynamiky. Nicméně my si ukážeme, že to ty zákony termodynamiky neporušuje, a jak je to vlastně vyřešeno. Potom se budeme ještě zabývat tím, jaký je chladící faktor ledničky a klimatizace. Tak, já to budu demonstrovat na té ledničce, protože tu si asi nejsnadněji představíme. Takže nakreslíme si systém. A ten systém se bude skládat v podstatě jenom z naší kuchyně. Takže toto bude kuchyň. A ta má zpravidla teplotu vyšší než ta lednička, takže to označíme tím TH, tak jsme obvykle značili ty vyšší teploty. A do té kuchyně umístíme tu ledničku. Takto. Ta bude mít tu teplotu nižší, kterou obvykle jsme značili TS. Takže tímto způsobem. Tak se nad tím zkusme zamyslet z toho termodynamického pohledu. Opět si připomeneme ten druhý zákon termodynamiky. Tak jak to teďka s tou bilancí je, tak my si můžeme představit, že z té ledničky my odčerpáváme, my chceme chladit, takže odčerpáváme nějaké teplo Q tímto způsobem. Takže to, kdybychom si začali rozepisovat tu změnu entropie, tak vidíme, že máme, že z toho systému odebíráme teplo, takže zde by bylo minus Q při teplotě TS. Tak toto by určitě nefungovalo, že jo? Protože kdybychom jenom to teplo odebrali, tak by to znamenalo snížení entropie a taková lednička by tedy z termodynamického a reálného hlediska naší přírody vůbec nefungovala. Takže my ještě musíme nějakou entropii jakoby přičíst, aby se to dostalo alespoň na tu nulu. Tak já bych si to mohl označit jakože plus. To teplo budu dodávat do té kuchyně, která má teplotu TH. No a vzhledem k tomu, že vidíte, že ta teplota TS je jiná než ta teplota TH, tak i to dodané teplo musí být jiné. Takže já si to označím jako Q s čárkou. A teď je tady jako požadavek, že toto musí být větší nebo rovno nule, aby byl splněný ten druhý zákon termodynamiky.
Tak, kdybychom si to třeba upravili, tak byste viděli, že v podstatě to Q lomeno TS musí být menší nebo rovno tomu Q s čárkou lomeno TH. Tak tady z tohoto, protože vidíte, že ta teplota TH je větší než ta teplota TS, tak určitě platí, že to teplo Q s čárkou, které my tímto způsobem musíme vyloučit do té kuchyně, že, aby to bylo splněno, Q s čárkou, musí být větší než to teplo, které té ledničce odebíráme. Jo, takže zjistíte jednu strašnou věc, že lednička víc než chladí jakoby ty potraviny, tak funguje jako ohřívač té vaší kuchyně. Jo, pokud někdo pracoval třeba v nějaké restauraci v blízkosti ledniček, tak určitě ví o čem mluvím, jo, protože tam se vždycky uvolňuje to obrovské jak kdyby teplo s tím, jak ty ledničky jsou vlastně čerpány. Jenomže zase musíme to zajistit z termodynamického hlediska, aby to nějakým způsobem fungovalo, že? Protože tady zase neplatí zákon zachování energie, protože máme jedno teplo, odebereme a vyloučíme do kuchyně větší teplo, takže my to musíme nějakým způsobem doplnit. A my to teda doplníme tím způsobem, že budeme konat práci, že? Abychom toto docílili. Ten proces nebude probíhat spontánně, ale my musíme konat nějakou práci a jakoby pumpovat to teplo z té ledničky jakoby do té kuchyně. Paradoxně do kuchyně potom vyloučíme víc tepla, než jsme odebrali lednice, takže spíš ohříváme tu kuchyň. Jo? Takže abych to mohl naznačit takto, že třeba tak tady navýším to díky té konané práci. Takže ta bilance potom by se spravila tím způsobem, že řeknu, že to Q plus ta konaná práce bude rovna tomu Q s čárkou. Jo? Takže to je lednička, jo, kdy potřebujeme přečerpávat tedy to teplo z té studenější lednice do té teplejší kuchyně. Musíme tam konat práci, aby to probíhalo. Samovolně to probíhat nebude. Když ten motor vypne, tak se nám ta lednička ohřeje spontánně. Že? I kdyby jsme ji izolovali dřív nebo později, se to teplo z té kuchyně dostane do té ledničky a ta lednička se ohřeje. Stejným způsobem se ale můžeme podívat na klimatizaci. Že? Protože my, když chceme klimatizovat, chceme ochlazovat místnost, okolní prostředí venku je třeba 30 stupňů, my chceme mít 22 stupňů místnosti, takže děláme stejnou věc, taky přečerpáváme teplo, jo, z té místnosti ven, musíme konat práci, musí tam pracovat zase nějaký motor. Problém je v tom, že ohříváme to vnější prostředí, jo, takže tím ohříváme veškeré to okolí v té přírodě. Zajímavé řešení je, že toto využívají taky tepelné čerpadla, jo, protože když máte klasické topení, tak většinou musíte vykonat nějakou práci nebo vyrobit v podstatě v tom topení to teplo, které potom vyloučíte jak kdyby do té místnosti. Jo. Ale tepelné čerpadlo vychází z toho, že trošičku si bere jakoby část toho tepla, stejně jako ta lednička Q z toho vnějšího prostředí, kdy venku je jakoby zima. A potom naopak do místnosti, jo, či do toho vašeho domu nebo bytu vyloučí to teplo jakoby Q s čarou, čili využije to, že vlastně lednička ohřívá víc tu místnost, tu kuchyň, než ochlazuje tu ledničku. Takže vy vlastně ochlazujete jakoby to vnější prostředí, třeba nebo venkovní prostředí, a ohříváte si ten dům. Jo? Ale musíte to čerpat, musíte vynakládat k tomu nějakou práci. Nicméně je úplně jasné, že ta práce je menší, než by byla, kdybyste třeba museli celou tu místnost, celé to teplo Q s čarou do toho vašeho domu dodat konáním práce, jo? Protože pak by ta práce se musela rovnat tomu Q s čárkou. Ale vy přece jenom do jisté míry můžete využít to teplo v úvozovkách
z toho vnějšího prostředí, které je teda chladnější, ale musíte tomu pomoct. Čili v tom spočívá ten trik, že ty tepelné čerpadla jsou tedy úspornější než klasické topení. Jo? Ale jinak to funguje úplně stejně, lednička, klimatizace, tepelné čerpadlo, podle tady těchto zákonů termodynamiky. Jo? Není pravda, že by tedy nebyly třeba splněny zákony termodynamiky. Jo? Musí se tam vyrovnat ty energie a vždycky bude ta entropie růst, anebo se bude zachovávat. Jo? Čili entropie nebude klesat, tak jak říká druhý zákon termodynamiky a musí se zachovat samozřejmě energetická bilance podle prvního zákona termodynamiky. Tak my se teď zaměříme ještě na ten chladící faktor. Tak to někdy bývá uváděno v těch katalozích, těch ledniček, ten chladící faktor je jakási účinnost jakoby při tom chlazení, takže bychom mohli taky říct, že to je co jakoby chceme, co za to platíme, jako u té účinnosti. Když to teďka rozepíšeme pro tu naši úlohu, tak my chceme té ledničce odebrat teplo Q, nebo z toho vnějšího prostředí chceme odebrat nějaké teplo Q, když používáme to tepelné čerpadlo, nebo při té klimatizaci chceme z té místnosti odebrat teplo Q. No a co za to platíme? No musíme mít puštěný ten motor, jo, který to pomůže tady tomu toku toho tepla. My když využijeme tady tu bilanci, kterou jsme si stanovili podle prvního zákona termodynamiky, podle zákona zachování energie, tak můžeme napsat, že ta práce je v podstatě rovna Q s čárkou minus Q. Tak a jestliže navíc využijeme aspoň tu rovnost tady z toho druhého zákona termodynamiky, tak můžeme psát, že nahoře budeme mít tedy Q a Q s čárkou můžeme vyjádřit podle Q jako TH lomeno TS krát Q minus Q. Tak, když bychom zkrátili všechny ty Q, převedli toho jmenovatele na společný jmenovatel, že je to složený zlomek, a roznásobili, tak dostáváme v čitateli TS a ve jmenovateli TH minus TS. Jo, takže toto je ten chladící faktor té teoreticky jakože ideální ledničky. Vidíte, že je to taky dáno, ten chladící faktor, rozdílem té teploty kuchyně a té samotné ledničky. Je to ta, jakože je to ten ideální chladící faktor. Jo, ten reálný bude horší, že, protože se tam promítají ty nedokonalosti té konstrukce té ledničky. Jo, můžete vidět, že čím vyšší je ta teplota okolí, tím se vlastně při tom ochlazování víc nadřeme. My si ještě zkusme připomenout takové ty jednoduché úkoly, které jsme řešili na základní škole. Jeden z nich by například mohl být, kolik tepla potřebujeme dodat kusu ledu, aby se změnil na vodu. Budeme předpokládat, že toho ledu bylo 5 kg, jeho teplota byla minus 10 stupňů Celsia. Ta voda, na kterou ten led zahřejeme, bude mít 80 stupňů Celsia. Ve výpočtech se nám bude hodit také teplota 0 stupňů Celsia. Zde máme měrnou tepelnou kapacitu ledu, která je 2220 J na kilogram na Kelvin. Měrnou tepelnou kapacitu vody, to je známá hodnota 4190 J na kilogram na Kelvin, čili to je v podstatě teplo, které musíme dodat 1 kilogramu vody, aby se ohřála tato voda o 1 Kelvin. Pak zde máme měrné skupenské teplo tání ledu. To si můžeme představit tak, že jestliže led ohřejeme na 0 stupňů a začneme ho měnit na vodu, tak musíme rozpustit ty vazby, které jsou v tom ledu, že? Protože ta voda je tedy kapalná.
No a v tom okamžiku my dodáváme teplo, ale nezvyšujeme teplotu, místo toho to teplo využíváme na rozpouštění jakoby těch vazeb. Takže tady toto měrné skupenské teplotání ledu je 333 × 10³ joule na kilogram. No a naším úkolem je tedy spočítat to teplo, které k tomuto procesu potřebujeme. Já bych zde připomenul, že my rozlišujeme měření teploty v kelvinech, to používáme zde nejčastěji. Nicméně v těchto příkladech můžeme ekvivalentně používat teplotu ve stupních Celsia. I když víme, že tato teplota je posunutá, o těch 273,16 dílků. To znamená, že ta teplota v kelvinech je o to číslo 273,16 vyšší než stejná teplota ve stupních Celsia. Jenomže u tady těchto příkladů se často používá rozdíl, nebo jakoby, že rozdíl toho tepla, a pokud bereme ty rozdíly, tak ty jsou stejné, že? Protože rozdíl 1 stupeň Celsia je stejný jako rozdíl 1 Kelvin. Jo, kdybych měl být konkrétní, tak v tomto příkladu třeba budeme používat rozdíl té teploty 80 stupňů Celsia a 0 stupňů Celsia. To bychom mohli zapsat, že to je tedy T2 minus T0. No a toto je jedno, i kdybychom to přepočítali do těch Kelvinů, tak ten rozdíl číselně bude vycházet stejný. Takže jaké je potřeba to teplo? Tak nejprve musíme ohřát ten led o těch 10 stupňů Celsia z minus 10 na 0. Tak to si můžeme zapsat, že vezmeme hmotnost toho ledu krát měrná tepelná kapacita ledu a vezmeme tu konečnou teplotu, což bude těch 0 stupňů Celsia minus ta počáteční teplota, což je minus 10 stupňů Celsia minus 10 dá plus, takže by ten rozdíl byl těch 10. Ale můžeme to zapsat tedy takto obecně. Tak, pak bychom měli tedy ten led 0 stupňů Celsia, potřebujeme ho přeměnit na vodu 0 stupňů Celsia. Musíme rozpustit ty krystalové vazby. Takže vezmeme hmotnost toho ledu krát to skupenské teplotání, což je to LT. No a konečně budeme ohřívat tu vodu z 0 stupňů na těch 80 stupňů Celsia, takže podobně. Plus máme hmotnost, dále máme měrnou tepelnou kapacitu vody a máme teplotu konečnou minus počáteční. Pokud byste do toho dosadili na kalkulačce, tak dostanete 3 452 000 joulů. Což můžeme přepočítat, že to je 3452 kJ. Další příklad, který jste se mohli například učit na základní škole, bude tento. Budete mít horkou měděnou destičku, vložíme tu destičku do nádoby s chladnější vodou a otázkou je, jaká bude výsledná teplota. Řekněme, že hmotnost té měděné destičky bude 100 gramů, to znamená 0,1 kg. Teplota té zahřáté mědi bude 300 stupňů Celsia. Hmotnost vody bude 0,5 kg, čili bude to přibližně odpovídat 0,5 litru vody. Tepelná kapacita té nádoby bude 200 joulů na Kelvin, to znamená, že zde to nemáme vztaženo na kilogram, je to přepočítáno přímo na tu nádobu, čili je to množství tepla, které musíme dodat, aby se teplota té nádoby zvedla o 1 Kelvin. Ta počáteční teplota té vody a té nádoby je 12 stupňů Celsia. Zase připomínám, že měrná tepelná kapacita vody je 4190 joule na kilogram na Kelvin, měrná tepelná kapacita mědi je 386 joule na kilogram na Kelvin. Všimněte si, že ta měď má nižší tu měrnou tepelnou kapacitu, je podstatně snadnější ji ohřívat než tu vodu, ale to je známé. Ta výsledná teplota koncová bude označena jako Tx. Tak.
Můžeme na to jít různým způsobem. Nejlepší způsob je, že vlastně to teplo, které odevzdá ta měděná destička, bude přijaté tou vodou i tou nádobou, ve které se ta voda nachází. Takže my bychom si mohli napsat například, že teplo odevzdané se bude rovnat teplo přijaté. Teď zkusíme naformulovat, jaké bude tedy to odevzdané teplo, čili to je to, co odevzdává ta měď. Takže my vezmeme hmotnost té měděné destičky, dále měrnou tepelnou kapacitu té měděné destičky a vezmeme teplotní rozdíl, na co ta měď byla zahřáta a na co se potom ochladí. Takže to je TCU minus právě ta hledaná teplota TX. Nyní se zaměříme na to teplo přijaté, to bude přijímané jednak tou nádobou. Takže nádoba při tomto procesu přijme teplo, které je dáno tepelnou kapacitou té nádoby. A rozdílem těch teplot, ta vyšší teplota teď bude vlastně ta výsledná teplota TX, že? Protože ta nádoba byla na 12 stupních a bude se ohřívat. Takže to bude TX minus ta teplota T, což je tedy těch 12 stupňů Celsia. Stejným způsobem musíme ohřívat tu vodu. Zde vezmeme tedy hmotnost té vody krát měrná tepelná kapacita vody krát ten týž rozdíl TX minus T. Tak a nyní tady z té jednoduché rovnice už musíme najít pouze to TX. Tak mohli bychom to udělat v podstatě ve dvou krocích. V tom prvním kroku si všechny TX převedeme třeba na pravou stranu rovnice a můžeme to rovnou vytknout. Takže vidíte, že bych mohl psát na té pravé straně, že to je TX krát závorka CN plus MVCV a ještě z té levé strany přidáme plus MCU C, C, U. Můžeme závorku uzavřít. Na levou stranu rovnice potom dáme všechny ty ostatní členy, takže vidíte, že tam v podstatě zůstává to M, C, U, C, C, U a T, C, U. Tak dále by tam byl ten člen C, N, T. A konečně plus MV CV krát T. Pokud tedy jednoduše vyjádříme TX, tak dostaneme tady ten vztah. A pokud byste dosadili na kalkulačce, tak zjistíte, že ta teplota bude 16 stupňů Celsia. Takže vidíte, že ta nádoba s tou vodou se ohřeje o 4 stupně Celsia, zatímco ta měď se tedy schladila o 284 stupňů Celsia. V tomto příkladu budeme řešit zateplení domu.
A konkrétně se budeme zabývat otázkou, jak se sníží výkonové ztráty stěny plochy 1 metr čtvereční domu, jestliže dům necháme zateplit vně pěnovým polystyrenem. Stavební materiál domu bude cihla Porotherm 24C. Ta má tloušťku 24 cm. A pokud byste si prohlédli stavební tabulky, tak byste zjistili, že součinitel tepelné vodivosti je roven 0,28 W na metr na Kelvin. Tím zateplovacím materiálem bude pěnový polystyrén, který má tloušťku 16 cm a jeho součinitel tepelné vodivosti je mnohem menší, proto se dá použít jako ten zateplovací materiál a je to konkrétně 0,037 W na metr na Kelvin. Budeme to počítat pro konkrétní parametry, například pro zimní období, kdy vnější teplota bude minus 12 stupňů Celsia a uvnitř budeme chtít mít nebo budeme mít teplotu 21 stupňů Celsia. Tak první, co si musíme u tohoto příkladu uvědomit, je, jak se spočítá ten samotný tepelný tok cihlama. To znamená bez zateplení. A tepelný tok je v podstatě množství toho tepla, množství energie, značené tady tím velkým fi, která projde tou stěnou za jednotku času. Čili je to v podstatě nějaké teplo procházející za čas. Zde bychom si měli zapamatovat vztah pro výpočet tady tohoto toku. Ten je dán jednak tím součinitelem tepelné vodivosti. Čím větší součinitel tepelné vodivosti, tím samozřejmě větší ten výkon prochází přes ten materiál. Takže to znamená u těch cihel to je tedy lambda 1. Dále krát ta plocha, že přes větší plochu prochází více tepla. Pak samozřejmě hraje rozdíl ten teplotní gradient. Jo? Čím větší rozdíl teplo, čím větší je venku zima a doma chceme mít větší teplo, tak tím ten průchod tepla, tím ten tepelný tok bude větší. Takže v našem případě to bude ta vnitřní teplota minus ta vnější, protože ty rozdíly je jedno, jestli je uvádíme ve stupních Celsia nebo v Kelvinech, tak já přejdu do té termodynamické stupnice v Kelvinech, to znamená vezmu teplotu vnitřní minus vnější teplota. A ten tok je samozřejmě zase nepřímo uměrný tloušťce toho zdiva, jo? Tloušťce té stěny, protože čím je tlustší, tak tím to samozřejmě víc brání průchodu nebo odcházení toho tepla. Takže zde bude figurovat ta tloušťka té cihly D1. Pokud bychom tam ty hodnoty tedy dosadili, v tomto případě bychom si to mohli napsat, takže zde bude těch 0,28 W na metr na Kelvin. Dále vezmeme tedy v úvahu 1 metr čtvereční. Řekněme, že ten rozdíl toho vnitřního a vnějšího prostředí teplotní by byl tedy 33 stupňů Celsia, ale já jsem říkal, že budeme používat tu termodynamickou stupnici, takže píšeme 33 Kelvinu. A lomeno ta tloušťka, to znamená 0,24 metru. Pokud dosadíte na kalkulačce, tak dostáváte výkon 38,5 W. Jo, to znamená, že výkon, že to jsou vlastně džauly, nebo vaty jsou džauly za sekundu, to znamená, že vám odchází 38,5 joulů za sekundu,
každým metrem čtverečním té vaší zdi, jo, pokud ten dům nemáte zateplený. A zde by byl tedy vnitřek domu, tady by se nacházela ta cihlová zeď a vně by bylo to polystyrenové obložení. Čili tady máte venkovní prostředí, uvnitř bychom měli těch 21 stupňů Celsia, vně bychom měli minus 12 stupňů Celsia. No a teď záleží na tom, jaká teplota se právě ustálí tady na tomto rozhraní mezi tím polystyrenem a tou cihlou. Jo, to si můžeme označit třeba jako nějakou teplotu Tx, kterou potřebujeme zjistit. Čili týká se to tady tohoto rozhraní. Tak, přitom my víme, že pokud se nastolí energetická rovnováha a energie se nikde nehromadí, což musí nastat, tak musí platit, že ten tok přes tu cihlovou zeď, který bychom si mohli označit třeba jako φ1, musí být zase stejný jako tok přes ten polystyren, to znamená tok φ2. Jo, protože pokud to teplo, které se přivede na to rozhraní, není za stejný čas stejné jako to teplo, které se odvede, tak by docházelo k hromadění třeba tepla, zvyšování teploty a to není termodynamická rovnováha. Takže to musí se prostě ustálit nějaká rovnováha a musí platit zákon zachování energie. Co se prostě v tom čase přivede, to se musí také odvést. A tady toto my právě využijeme při výpočtu té teploty, která je na rozhraní, která nám potom pomůže stanovit konkrétní hodnoty té úspory nebo snížení toho tepelného toku, jestliže jsme ten dům zateplili. Takže pokud bychom si to teď sformulovali rovnicí, tak vidíme, že můžeme psát, že φ1 tok musí být roven toku tepelnému φ2. Pokud zapíšeme ten tok φ1, tak vidíme, že to je rovno lambda 1 krát S krát teplota uvnitř minus, ale teď ne teplota vnější, ale musí to být ta teplota toho rozhraní, to znamená ta teplota Tx, kterou ještě tedy neznáme. A tloušťka té cihly, což je D1. Pravá strana potom bude koeficient nebo teplotní součinitel, lambda 2, krát S, teplota na rozhraní, minus teplota vnější. A tentokrát zase tloušťka toho polystyrénu. Tak, zkusme udělat nějaké úpravy, abychom se dostali k té teplotě Tx, takže to si můžete provést sami. Pokud byste dosadili, tak dostáváme buď teplotu v kelvinech, jestliže bychom dosazovali v kelvinech, což by bylo 289 kelvinů, nebo teplotu ve stupních Celsia, jestliže bychom dosazovali ve stupních Celsia, to znamená 16 stupňů Celsia. Tak, takže to máme teď teplotu na tom rozhraní.
Ale na základě toho my si můžeme vybrat jeden tady z těchto toků, buď tok Φ1 nebo tok Φ2, který nyní spočítáme, protože víme, že oni jsou stejné a to vlastně udává ten tepelný tok, který bude potom zateplení. Takže my si vybereme třeba ten tepelný tok Φ1. Který bude roven tedy lambda 1 s t in minus tx lomeno d1. A pokud bychom dosadili, tak dostáváme 5,8 watu. Jo, čili toto vlastně je dvojka, tepelný tok po zateplení. Tento údaj. Tak, pokud my si tu hodnotu porovnáme s tím tepelným tokem těma samotnýma cihlama, čili tepelným tokem před zateplením toho domu, tak vidíte, že ta úspora je obrovská. Jo, je to téměř šestinásobné snížení tady těch ztrát. Jo, takže to zateplení asi je opravdu dobrá věc a určitě vám to pomůže ušetřit za vytápění domu. Co bych chtěl ještě zmínit je, že pokud si dobře nakreslíte tady do toho grafu ty příslušné teploty, tak vidíte, že ta teplota těch 21 stupňů Celsia je jako relativně vysoká, že oproti té teplotě, co je vně toho domu, minus 12 stupňů Celsia. Ale zajímavé je, kde se tedy nachází ta teplota toho rozhraní 16 stupňů Celsia. To vidíte, že ta teplota se nachází někde blíže těm 21 stupňům Celsia. Takto. A přitom ona se musí spojitě měnit. Jo, mění se tak jako lineárně. Takže to znamená, že jestliže zde je tedy 16 stupňů Celsia a spojili bychom to přímkama s tou teplotou 21 stupňů Celsia, tak dostáváte takový gradient nebo spáté teploty v té cihle, ale daleko větší gradient spát té teploty právě v tom polystyrénu. Jo, od té teploty 16 stupňů Celsia až minus 12 stupňů Celsia. Jo. To je dané tím, že ten polystyrén má podstatně menší tu tepelnou vodivost, takže on je schopen na jedné straně udržet jakoby daleko vyšší teplotu než na druhé, což neumí jakoby ta cihla. To je konec konců podstata toho zateplení. Nicméně vám to říká jednu důležitou věc. Všimněte si, že my jsme ten dům zateplovali vně a to je nezbytná podmínka, protože vy víte, že pro vodu a vodní páry existuje určitý jako rosný bod, čili nějaká teplota, při které ta voda se sráží a tímhle tím způsobem, když to zateplíte vně, tak právě ta stěna dosáhne toho rosného bodu, to znamená srážení té vody právě v oblasti toho polystyrénu, jo? Čili vně toho vašeho domu. Jo, kdybych tady napsal, jako že to je třeba nějaká teplota, která by odpovídala tomu rosnému bodu, tak vidíte, že mám velkou naději, že ta voda zůstane vně toho domu, zůstane v tom polystyrénu. Kdybych to dělal opačně, kdybych si třeba ten dům zateplil uvnitř, tak mě hrozí jedna taková hrozná věc a to, že ten rosný bod bude dosažen také jakoby v tom polystyrénu, ale uvnitř toho domu. Jo? Takže budu mít ten dům vlhký, takže to je problém. Jo? Takže ty zateplení se dělají z dobrých důvodů vně a kdyby si to někdo dělal amatérsky, tak si na toto musí dát pozor. V tomto příkladu se pokusíme odvodit vztah pro měrnou tepelnou kapacitu ideálního jednoatomového plynu za stálého objemu
a za stálého tlaku s použitím prvního zákona termodynamiky. A já už, když jsem se zmiňoval o adiabatickém ději, tak jsem upozornil na to, že právě měrná tepelná kapacita za stálého tlaku je větší než měrná tepelná kapacita za stálého objemu, takže to si teď zkusíme jednak dokázat a jednak si také ukážeme, jaké ty hodnoty jsou právě pro ten jednoatomový plyn. Nejprve si představme experimenty, při kterých se tedy měří ta měrná tepelná kapacita za stálého objemu a za stálého tlaku. Takže při stálém objemu máme ten plyn uzavřený v nějaké nádobě, která má konstantní objem. Tak a přitom my nějakým topením, nějakou svíčkou dodáváme tomu plynu teplo. V PV diagramu bychom si mohli naznačit jeden stav takového plynu, izotermickou křivkou, která je, jak víme, takový hyperbolický pokles. No a jestliže zvýšíme tu teplotu o nějaké dT, tak tady ta izotermická křivka se posune o nějakou hodnotu výš. Takže jedné teplotě odpovídá jeden bod tady v tom diagramu, to znamená nějaká hodnota tlaku a nějaká hodnota objemu. Jestliže se nám tím dodáváním tepla podaří tu teplotu zvýšit o dT, tak se posuneme do nového bodu, kterému odpovídá stejný objem, ale vyšší tlak. Naproti tomu experiment, kdy měříme měrnou tepelnou kapacitu za stálého tlaku, tak tady udržujeme tedy kontrolu toho tlaku, aby zůstal konstantní, ale objem se mění, to znamená zase topíme, zvedáme nějakým způsobem tu teplotu a prostřednictvím síly, která působí tady na tento posuvný píst, udržujeme tlak tak, aby byl konstantní. Aby jsme toho ale docílili, tak víme, že podle stavové rovnice se objem toho plynu musí zvětšit. Takže kdybych to zase naznačil v tom PV diagramu, tak vlastně ty děje jsou, nebo ty stavy jsou popsány určitými body, takže prvnímu stavu odpovídá určitý tlak a určitý objem. A jestliže potom se nám tím dodáváním tepla podaří tu teplotu toho plynu zvýšit o to dT, tak dojde právě k posunutí na stejnou hodnotu tlaku, ale máme větší objem. Tím pádem se tady při tomto dodávání tepla musí konat práce, která, jak víme, se spočítá jako změna objemu krát ten tlak, který udržujeme konstantní. Tak zkusme to nyní spočítat. Tak obecně kapacitu, tepelnou kapacitu, spočítáme tak, že určíme množství tepla na změnu teploty 1 Kelvin. Takže to můžeme zapsat prostřednictvím těch derivací nebo infinitesimálních změn, že to je dáno jako dq lomeno dt. My ale přitom využijeme tedy ten první zákon termodynamiky a první zákon termodynamiky říká, že změna vnitřní energie je rovna dodanému teplu minus ta vykonaná práce. Mohl bych si vyjádřit v tuto chvíli ještě tu práci, takže dodané teplo bychom ponechali a tu vykonanou práci bychom si vyjádřili tím výrazem P krát dV. Tak pokud tady ten první zákon termodynamiky využijeme pro určení toho tepla v tom stavu pro tu tepelnou kapacitu, tak vidíme, že místo dq můžeme psát, že dq je rovno du plus d dvojité v lomeno dt. A pokud bychom to tedy úplně rozepsali, tak píšeme du plus
PDV lomeno DT. Tak, s tadyma už přesně můžeme určit, proč ta měrná tepelná kapacita za stálého tlaku bude větší než ta za stálého objemu. To je dáno tady tímto členem, protože jak vidíte, tak pokud se může měnit objem, což je u toho experimentu, který probíhá za stálého tlaku, tak se dá říct, že celý ten čitatel bude větší, tím pádem bude větší i ta tepelná kapacita, což platí pro ten děj, který probíhá za stálého tlaku. Naopak, při tom ději, který probíhá za stálého objemu, se nemůže žádná práce konat, protože změna objemu je nulová a tím pádem ta kapacita je dána pouze tím DU lomeno DT, což bude určitě menší hodnota. To znamená opravdu, ta tepelná kapacita za stálého objemu bude menší než tepelná kapacita za stálého tlaku a je to právě kvůli tomu, že část toho tepla, které my dodáváme tomu plynu, tak se spotřebovává nejenom na zvýšení té teploty, ale také na konání práce. Tak, my se zkusme zamyslet nad tím, jak by vypadala vnitřní energie jednoatomového plynu. Takže vnitřní energii značíme U, řekněme, že v plynu se nachází N atomů a víme, že pokud se jedná o jednoatomový plyn, tak máme pouze 3 stupně volnosti a to posuny ve směrech os x, y, z, takže píšeme krát stupeň krát 3, čili 3 stupně volnosti. A podle ekvipartičního teorému krát 1/2 KBT. Tak, tímto bychom mohli určit vnitřní energii, nicméně my v tom vzorci pro výpočet kapacity máme změnu té vnitřní energie, to znamená DU. Ale tu my můžeme jednoduše získat tím způsobem, že budeme tento výraz pro tu vnitřní energii diferencovat, přičemž víme, že Boltzmannova konstanta zůstává stejná a zároveň i počet těch uzavřených atomů tady v tomto pístu nebo v té nádobě zůstává konstantní. Takže dostáváme, že to je N a po pronásobení krát 3/2 KB a zde bude tedy změna teploty DT. Tak, zkusíme tento vztah ještě spojit se stavovou rovnicí ideálního plynu. Tak, víme, že ta stavová rovnice, znova ještě si ji napíšeme, je dána jako P krát V a to je rovno N krát Boltzmannova konstanta krát T. Zkusíme využít to, že při tom ději, který probíhá za konstantního tlaku, se tedy tlak nemění. No a potom, jestliže provedeme diferenciaci tady tohoto vztahu, tak přímo dostáváme v podstatě tu infinitesimální práci dV, kterou potřebujeme právě pro určení toho děje, který probíhá za stálého tlaku, že PdV je tedy rovno N KB DT. Tak a nyní můžeme tedy provést ten výpočet, takže víme, že za stálého objemu je ta tepelná kapacita, která je definována jako dq podle dt, čili za stálého objemu, rovna du podle dt
A přitom víme, že DU je rovno N krát 3 poloviny KB DT. Takže DT se v podstatě zkrátí a my dostáváme 3 poloviny N KB. Takže vidíme, že tady ta tepelná kapacita závisí v podstatě na počtu těch atomů, na ničem jiném, a je konstantní. Tak, dále se zaměřme tedy na tu tepelnou kapacitu za stálého tlaku. Ten vztah bychom mohli zapsat stejně, s tím, že teda co by se zachovávalo je ten objem. Pokud ale vyjádříme to dq, jak jsme viděli dříve, tak zde platí, že v čitateli bude du plus pdv lomeno dt a za stálého objemu. Což když provedeme, tak dostaneme stejně jako u toho děje, který probíhá za konstantního objemu 3 poloviny nKB, ale odsud vidíme, že ta druhá část PDV je rovna nKBT, čili ještě přičítáme n krát KB. To znamená, že ta měrná tepelná kapacita za stálého tlaku je větší o tady tento člen, o to nKB, jo, jenom tím, že to probíhá za toho stálého tlaku. Takže tím jsme se dostali taky k tomu, proč jsem vlastně tvrdil, že u toho adiabatického děje je ta konstanta kappa, která je rovna podílu CP a CV, větší než 1. Jo? Tato situace samozřejmě platí pro ten jednoatomový plyn, ale právě tady z tohoto vztahu a v souvislosti s tím prvním zákonem termodynamiky vidíme, proč za toho stálého tlaku je ta tepelná kapacita větší než za stálého objemu. Poslední, třetí zákon termodynamiky hovoří o tom, co se děje s entropií, jestliže se teplota blíží absolutní nule. Vidíte, že je zapsán tady touto formulací a říká, že limita entropie při teplotě jdoucí k nule je rovna nule. Neboli slovně, entropie izolovaného systému se při přibližování k teplotě absolutní nuly blíží k nule. Tato souvislost nebo význam tady této rovnice vyplyne ještě v následujícím výkladu, kdy si uvedeme, jaká je vlastně souvislost entropie s uspořádaností a s pravděpodobností. Předtím se ale ještě zamysleme nad tím, proč tělesa nelze ochladit na absolutní nulu, i když se lze teplotě 0 kelvinů libovolně přibližovat. Tak, my si to můžeme představit na příkladu takové jakési ledničky, kterou bychom chtěli ochladit na 0 kelvinů. To znamená, že bychom měli tu ledničku. A ta lednička by tady byla extrémní, protože bychom chtěli docílit, aby teplota v ní se blížila 0 kelvinů. Tak my víme z minulého výkladu, že v ledničce tedy budeme odebírat nějaké teplo Q, ale aby takováto lednička pracovala z hlediska druhého zákona termodynamiky, je třeba vesmíru vrátit teplo
zpravidla větší kvést čarou, že? To jsme si říkali, že ta lednička v podstatě víc ohřívá to okolí, než se jí toho tepla odebere. Ten rozdíl energetický se z hlediska zase prvního zákona termodynamiky zajistí tím, že musíme pro odčerpávání toho tepla z ledničky konat práci. A nyní si to tedy můžeme rozebrat. Takže první zákon termodynamiky říká, že změna entropie musí být tedy větší nebo rovna nule. Pokud to ještě rozepíšeme pro tu naši ledničku, tak vidíme, že delta S je tedy rovno odebrané teplo, čili minus Q při teplotě T, a řekněme, že vracíme teplo Q s čárkou, no a třeba to okolí by mělo teplotu větší, než je teplota 0 Kelvin. Takže Q s čarou bychom vraceli, čili bylo by to dodané teplo do toho vesmíru, čili znamenko plus, a při teplotě T s čarou. Takto. No a nyní si to rozeberme. Vy vidíte, že ta teplota té ledničky se má blížit 0 Kelvinu. To znamená, tento člen jde k nule. To znamená, že celý tento výraz, tak jak jej vidíte, by se v podstatě blížil minus nekonečnu. Že je tam nějaké záporné číslo, které se dělí téměř nulou, takže v limitě by se to blížilo minus nekonečnu. Nicméně T s čárkou nabývá nějaké konečné hodnoty, a abychom přece jenom docílili nějakým způsobem toho, aby jsme zde dosáhli alespoň rovnosti, tak by celý tento výraz se musel blížit plus nekonečnu. No ale to lze v konečném důsledku zajistit jedině tehdy, že právě to Q s čárkou, to teplo, které je vyloučené do toho okolí té ledničky, by se blížilo nekonečnu. Čili můžeme psát, že Q s čárkou by se muselo blížit nekonečnu. No a protože to Q s čárkou je rovno Q plus V, Q by bylo přitom konečné, tak vidíme, že práce, kterou bychom museli konat, abychom tu ledničku byli schopni čerpat nebo jakoby snížit tu její teplotu až na 0 Kelvinů, tak by to znamenalo nekonečně mnoho práce, kterou by musel konat nějaký motor té ledničky nebo kterou bychom museli konat. Jo, takže toto je ta podstata. Jo, jestliže bychom chtěli, aby jsme v nějaké ledničce nebo v nějakém prostoru dosáhli teploty 0 Kelvinů, tak z hlediska prvního zákona termodynamiky vidíme, že odebrané teplo lomeno 0 Kelvinů v podstatě znamená jakoby nekonečné snížení jak kdyby té entropie. Aby jsme zachovali alespoň tu rovnost, tak to znamená, že bychom zase museli vyvolat opačně nekonečné zvýšení energie. To je možné jedině tehdy, když to vyloučené teplo zase do té ledničky je jak kdyby nekonečné. A protože to zajišťujeme přes tu práci, tak to znamená, že bychom museli konat nekonečnou práci. Jo, takže z tohohle důvodu v podstatě není možné dosáhnout té teploty 0 Kelvinu, protože bychom museli konat v podstatě nekonečnou práci, což není možné. Můžeme konat libovolně velkou práci, to znamená, že té teplotě 0 Kelvinu se můžeme přibližovat, ale nemůžeme konat nekonečně velkou práci. Já sám osobně ve své experimentální praxi jsem pracoval pouze s aparaturami, které se třeba blížily teplotám 50 mK, které se používají v různých kvantově mechanických experimentech. Jo? A tyhle ty zařízení musí konat velkou práci, musí být poměrně jakoby čerpány, používají se tam pokročilé jakoby technologie, na takových zařízeních potom kondenzuje, mrzne voda.
A je to velice náročné právě dostat se i na tu teplotu třeba 50 mK. Jo? A kdybychom chtěli jít ještě blíže té teplotě 0 Kelvin, museli bychom zase mít ještě výkonnější motory a zase konat ještě více práce. Ale z hlediska právě tady toho druhého i prvního zákona termodynamiky té teploty 0 Kelvinu nemůžeme dosáhnout. V letech 1872 až 1875 rakouský fyzik Ludwig Boltzmann objevil zásadní rovnici, která propojila pojem entropie s pravděpodobností nebo chcete-li neuspořádaností plynu. Protože entropie byl do té doby koncept termodynamiky a pravděpodobnost je spíše pojmem statistiky a statistické fyziky, tak tato rovnice v podstatě spojuje dvě oblasti, termodynamiku a statistickou fyziku. Jak jsme si řekli, tak termodynamika nevidí dovnitř. Ke svým závěrům nepotřebuje studovat vnitřní strukturu a jednotlivé atomy. Stačí pouze vnější projevy jako tlak, teplota, objem, energie a výměny energie a tepla s okolím. Naproti tomu statistická fyzika se dívá dovnitř, je pro ní důležité složení a vnitřní uspořádání atomů a molekul, avšak z jejich chování dělá především statistické, tedy hromadné závěry. Spojením těchto dvou světů Boltzmann zásadním způsobem přispěl k prohloubení našeho porozumění přírodě jako celku. Pojďme se nyní na tuto fenomenální rovnici podívat podrobněji. Tak, na levé straně je entropie a ta je rovna na pravé straně součinu Boltzmannovy konstanty a přirozeného logaritmu počtu mikrostavů, kterým lze realizovat daný makrostav. Tak z minulého my již víme do jisté míry, co je entropie, víme, čemu se rovná Boltzmannova konstanta, ale zkusme se zamyslet nad argumentem přirozeného logaritmu. Co se míní pojmem počet mikrostavů, kterým lze realizovat daný makrostav. Zkusme si to vysvětlit na příkladu takovéto krabice, ve které se nacházejí pouze 4 molekuly plynu. Přitom budeme rozlišovat, jestli se molekuly nacházejí v levé části krabice anebo v pravé části krabice. Co míníme makrostavem? Makrostav znamená, že nerozlišujeme jednotlivé atomy nebo molekuly, ale jsme schopni pouze rozhodnout o počtu molekul, které jsou v levé části a v pravé části. Čili to je makrostav. Zde vidíme, že situaci, kdy všechny 4 molekuly jsou nalevo, odpovídá makrostav 4.0. Makrostav je v podstatě pojem termodynamiky, protože termodynamika se například zaměřuje na vnější projevy, na tlak, objem. Takže my jsme schopni například poznat, že v levé části jsou všechny molekuly podle měření tlaku na této stěně a v pravé části nejsou žádné molekuly, poznáme také klidně změření toho tlaku. Co to ale znamená mikrostav? Mikrostav je právě ta realizace a ta představa o tom, jakým způsobem jsou ty molekuly uvnitř krabice uspořádány. Pokud bychom byli ještě navíc schopni rozlišovat molekuly, takže máme černou, zelenou, modrou a fialovou, tak můžeme počítat, kolika způsoby
lze takovýto makrostav realizovat. Tak například tady v té první situaci vidíme, že aby byly všechny čtyři molekuly přesunuty do levé části, tak to lze realizovat pouze jedním jediným způsobem. Naproti tomu makrostav, kdyby byly tři molekuly vlevo a pouze jedna molekula vpravo, to znamená makrostav 3-1, jsme schopni realizovat čtyřmi způsoby. To můžete vidět zde, že? Protože můžeme například postupovat tak, že vždycky do pravé části umístíme například tu modrou molekulu a do levé části všechny ostatní. Do pravé části umístíme fialovou molekulu, do levé části všechny ostatní. Do pravé části umístíme zelenou molekulu a do levé části všechny ostatní. A tak stejně můžeme postupovat i pro tu černou molekulu. Z matematické pravděpodobnosti a statistiky víte, že pokud byste chtěli spočítat množství kombinací, kterými můžete z počtu čtyř molekul vybrat například tři do levé části a přitom nezávisí na pořadí u kombinací, tak to je dáno kombinačním číslem 4/3. Toto kombinační číslo se spočítá tak, že se vezme ten horní člen, ten celkový počet. Vypočítá se z něj faktoriál, to znamená 4×3×2×1. A dále se to dělí tím spodním číslem, ale vyjádří se jako faktoriál, to znamená 3×2×1. A jedničku zde dostáváme jako 4-3, ale z toho faktoriál. Pokud uděláme výpočet, vidíme, že 4×3 je v podstatě 4 a faktoriál 1 je 1, takže dostáváme 4 možnosti. Takže vidíte, že to platí. Já vám doporučuji připomenout si, jak se počítají kombinace. Kombinace, to je taková ta typická úloha. Například, když si budete ťukat skleničkami s vašimi známými, tak vás bude zajímat to, kolik těch ťuknutí tou skleničkou se ozve, jestliže bude vás například 6, tak tady toto je evidentně o tom, jak vybrat vždycky dvojice a přitom u nich nezáleží na opakování. To znamená, to bychom spočítali jako například 6/2. Jo, tím bychom dostali počet ťuknutí těmi skleničkami. Čili my tímto způsobem můžeme počítat ty mikrostavy. Tak, můžeme se podívat dál. Představte si, že bychom to rozdělili rovnoměrně. Tak, tady už to nebudeme počítat, nebo nebudeme si podrobně rozebírat všechny ty možnosti, které vidíte. Ale víte, že počet těch mikrostavů, kterými lze realizovat, ten makrostav 2/2, to znamená, že by byl třeba stejný tlak v levé části i v pravé části té krabice, je možné realizovat počtem mikrostavu, který je roven 4/2, což když podrobněji propočítáme, tak dostáváme 6 možností. Vidíte? Čili tento makrostav je možné realizovat největším počtem mikrostavů. Tak. Potom, kdybychom měli jednu molekulu v levé části, tři molekuly v pravé části makrostav, tak to by bylo symetrické jako makrostav 3/1, čili bychom to mohli realizovat čtyřmi možnostmi. A konečně poslední případ, makrostav 0/4, bychom mohli realizovat pouze jedním jediným způsobem. Tady vidíte, že kombinační číslo 4/0, počítá se s tím stejně, jenom si musíte uvědomit to, že 0 faktoriál je roven 1. Tak, takže na základě tady tohoto výkladu už vidíte, co to vlastně znamená ten počet mikrostavů, kterými lze realizovat daný makrostav. Zároveň si uvědomte, jak počet těch mikrostavů souvisí s pravděpodobností.
Tak, pokud bychom uvažovali nad pravděpodobnostmi realizace tady těchto makrostavů, tak ta pravděpodobnost, že tyto realizace nebo tyto uskupení nastanou, je úměrná právě počtu těch mikrostavů. To je z matematického hlediska. Takže například vidíme, že nejpravděpodobnější je to, že se ty molekuly rozdělí rovnoměrně do levé a pravé části té krabice, protože tomu odpovídá 6 možných mikrostavů. Pokud bychom si chtěli přesně vyjádřit tu pravděpodobnost, tak bychom to mohli provést tak, že bychom sečetli všechen počet mikrostavů, to znamená 1 plus 4 plus 6 plus 4 plus 1 a to je 16, to znamená odpovídající pravděpodobnost by byla 6 ku 16. Kdybychom naproti tomu chtěli spočítat, jaká bude pravděpodobnost realizace toho prvního makrostavu, tak tomu odpovídá pouze jeden mikrostav. To znamená, že odpovídající pravděpodobnost je 1 ku 16. Pravděpodobnost situace, že nalevo budou 3 molekuly a napravo pouze 1, by zase byla 4 šestnáctiny nebo po zkrácení 1 čtvrtina. Takže i z tohoto vidíme, že nejpravděpodobnější je ten stav, kdy ty molekuly jsou rovnoměrně zastoupeny v té levé a pravé části. Pokud se na to začneme dívat z takového jakéhosi estetického hlediska, tak zároveň můžete vidět, že ty makrostavy, kdy všechny molekuly jsou buď v levé nebo v pravé části, jsou velmi uspořádané. Jakoby to odpovídalo nějaké situaci, kdy máme všechno přesně umístěno v pokoji na nějakém místě, v určité poličce, na jednom místě. Ale všimněte si, že právě tady tento velmi uspořádaný stav, nebo tento uspořádaný stav, jsou stavy, které jsou nejméně pravděpodobné. Že? Já připomínám, že tady toto je vlastně symetrické, čili tady ta pravděpodobnost je taky 1 ku 16 a tady je to opět 4 ku 16. Naproti tomu zase, pokud si řekneme, že tento stav, kdy je to tak nějak rozděleno, prostě ledabile do levé, pravé části v pokoje, tak to v podstatě tomu odpovídá, že takový jako velmi neuspořádaný stav, že máme třeba v tom pokoji jak kdyby velký nepořádek. To sice není nic moc krásného, ale právě takovýto stav je možné realizovat velkým počtem tady těch kombinací, velkým počtem tady těch možností, velkým počtem tady těchto mikrostavů. Boltzmann si pak právě uvědomil, jak tady tato pravděpodobnost nebo počet mikrostavů, kterým lze realizovat daný makrostav, souvisí s tím pojmem entropie, který jsme používali doposud. Tím neuvěřitelným způsobem obohacuje naše poznání, protože my už k té entropii potom nepřistupujeme, že to je pouze jakási veličina, která udává podíl dodaného tepla při určité teplotě, tak jak jsme si to definovali v termodynamice. Ale najednou nám to říká, že to může být také jakási míra neuspořádanosti nebo míra pravděpodobnosti věcí. Obohacení tady o tuto zkušenost, o tu souvislost s tou pravděpodobností a neuspořádaností potom začneme mnohem lépe rozumět i těm dřívějším zákonům termodynamiky, které jsme probírali. Tak například, co znamená třetí zákon termodynamiky, pokud se na entropii budeme dívat jako na míru neuspořádanosti.
Tak to znamená, že když je S malé, tak to je velmi uspořádaný stav. Naopak, když je S entropie velká, tak to je velmi neuspořádaný stav. To znamená, že pokud by třeba teplota šla k nule, třetí zákon termodynamiky říká, že entropie pak jde taky k nule, to znamená, že přibližováním k absolutní nule bychom vytvářeli velmi, velmi uspořádaný stav, téměř perfektně uspořádaný stav. A my víme, že tyto stavy je právě možné realizovat jenom velmi malým počtem jakoby těch mikrostavů. Vždy prakticky jenom jedním. Takže to je jakoby velmi nepravděpodobná, téměř nedosažitelná situace v těch statistických souborech. Já ještě připomínám, tady v této tabulce je, že my jsme měli, aby to bylo z matematického hlediska jednoduché, tak jsme vlastně používali jenom 4 molekuly. Ale je potřeba si uvědomit, že v reálných plynech metru krychlovém se nachází množství molekul, které tak nějak je úměrné právě té Avogadrově konstantě, která je řádu 10 na 23. Ale to neovlivní často ty čísla, jak ty molekuly jsou uspořádány právě v té levé nebo pravé části. To lze vždycky realizovat jenom jedním tím mikrostavem. Ale co to rapidním způsobem zvyšuje, když se zvedne počet molekul, tak aby se to přiblížilo v realitě k tomuto příkladu, je právě tady ta střední situace. To znamená ten neuspořádaný stav nebo ty méně neuspořádané stavy. Tomu budou odpovídat velké čísla. Pokud byste si například spočítali číslo kombinační 10 na 23 nad jednou polovinou z 10 nad 23, samozřejmě byste z toho museli udělat celé číslo, tak byste dostali téměř kosmicky obrovské nespočítatelné číslo. To znamená, že v reálném plynu je vysoce, ale vysoce nepravděpodobné, aby se například ty molekuly uspořádaly jenom v levé nebo v pravé části například místnosti, že? Taky to nikdy v realitě nepozorujete, že by se náhodou stalo, když tady budeme, že všechny molekuly vzduchu by se náhodně dostaly třeba do části, ve které já teď nejsem, takže bych se třeba udusil, že to by byla pustá jakoby teorie. Čili ten plyn zaujímá spíše tady tyto stavy, kdy ty molekuly jsou rovnoměrně rozdělené. Příroda sama o sobě spěje jak kdyby do těch více pravděpodobnějších situací. A s tím právě souvisí i výklad druhého zákona termodynamiky. Druhý zákon termodynamiky jsme vykládali na základě té naší úvahy právě s poměrem dodaného tepla při určité teplotě. Tak, zde. Čili druhý zákon termodynamiky nám říká, že entropie izolovaného systému neklesá. Neboli, že entropie izolovaného systému zůstává stejná nebo roste. Pokud ale my teď na základě Boltzmannova vztahu rozumíme entropii jako míře neuspořádanosti, tak to znamená, že neuspořádanost našeho vesmíru nebo neuspořádanost nějakého izolovaného systému spontánně sama od sebe narůstá. Neboli najednou v té souvislosti, kterou nám sdělil Boltzmann, chápeme tomu, proč v našem pokoji, pokud nebudeme konat nějakou práci a ponecháme ho 100 let ladem, tak samovolně bude vznikat větší a větší nepořádek, protože je to v souladu i s těmi starými zákony entropie. Jenomže jak právě vidíte, že tady ty formulace Clausiovu, Kelvinovu, kteří se bavili víceméně o teple, o přechodu tepla, o konání práce, tak najednou díky Boltzmannovi chápeme pojem entropie nejenom termodynamicky, ale také statisticky, to znamená z pohledu tady této neuspořádanosti. V podstatě
lidé se snaží jít jakoby proti té spontánnosti, proti spontánní tendenci udělat, nebo v přírodě, že narůstá ta neuspořádanost, protože neuspořádanost je mnohem víc pravděpodobnější. Příroda se vyvíjí od situací, které jsou méně pravděpodobné, k situacím, které jsou více pravděpodobné. To je spontánní běh přírody, to je spontánní běh našeho času. Kdykoliv toto chceme převrátit, tak i podle druhého zákona termodynamiky musíme konat práci. Jestliže budeme chtít to převrátit úplně a jestliže budeme chtít vytvořit potom dokonale třeba uspořádaný stav, tak by to znamenalo, že budeme muset vynakládat nekonečné množství práce. Zase stejně tak, jak říká třetí zákon termodynamiky. Znáte takové ty hospodyňky, že, které se doma snaží jako vytvořit v podstatě dokonalý pořádek, že trpí většinou takovou tou obsedantně kompulzivní poruchou a je to v podstatě strašně marný úkol, že? Protože dosáhnout té dokonalé uspořádanosti by z hlediska fyziky vyžadovalo nekonečné množství práce, což v podstatě není možné. Takže závěrem nezapomeňte tady na tento vztah entropie a pravděpodobnosti, který do fyziky vnesl Ludwig Boltzmann, který během svého života se musel v důsledku tady tohoto zákona pochopit nebo setkat s velkým neporozuměním ze strany svých kolegů. Nicméně dějiny mu dali za pravdu a my dneska tady tu jeho formuli využíváme k většímu a hlubšímu pochopení přírody.